내가 소라소리 많이 Co ty tu kurva děláš? Do toho jak nic není. Kam běžíš, pojď sem! Pojď sem! Pohoda. Jaká pohoda, ty svíjo! Bonus mimo minifilm. Jo, pojď. Jo, ty pičo. Z tohohle srázu. Ono to nebylo úplně vidět jak to, protože já jsem ukazoval Paši, spíš... v tom videu to není vidět, takže je to velký, ale je to fakt vejška. No, hoši, tak tohle je tak 2, možná 3 metry vysoká zítka. Udělej ho ještě jednou, ono to nebylo úplně moc dobře vidět. Tak pojď. To prostě konga přes tu věc. Chápete? No lidi, koukejte, vole, jak je to větší jak já. To je, vole, o hlavu, no to ne, tak o dvě a půl hlavy, vole, vyšší než von. A udělám přes to konga. A udělám přes to konga. Lidi, vím, že bys měl dělat sice paratokou z dropu, ale vole... Jestli chcete dělat paratobou, se chvílou do půl a ještě konga, vole. Teď jsi řekl parabotoul. No, vidíš. Já udělám s vámi ještě jednou. Tak jo. Ty vole, dobře ty. Tak. Hoša, ne. Ten nápis je cute. Tak. Tohle byl vlastně minifilm. A plus bonus. Šlo o to, o kysek 13, kdyby ho jste ho neznali, tak se na něj mrkněte, je to dobrý film o parkouru. Určitě dáme do popisku. Ano. Tady v tom filmu šlo vlastně o to, že Zikas byl gangster, já byl David Bell, přední představitel a zakladatel parkouru. A ten gangster mě chtěl jakože chytit. Takže vlastně o tomhle bylo tohle a ještě vám něco řekneme. No takže v tomhle filmu vlastně hrál Zikas CZE a GG.cz neboli Xven55 a sponzor Safety.parkour. Takže čus!